a zda psychiatrice. Tak, je tady fakt hodně komárů. Pokud jste viděli přišli dílo, což mi víte, víte, že Klasimir stále nezvěstný a že Klárinka je v klasickém KO. A vypadá neválně, spíš jakože to druhé. Vůbec neválně. Já si jdu poslat plakát zase do Nutrition Shopu, dej kod psychopat, dostaneš slevu, dárek a ten plakatos. Za plavu zaběhám, protože dneska mi odpadl trénink boxu, takže bude až zítros. A já nevydržím být v klidu. Pituška si šla teda pro vodu. Asi se nevrací. Je nějaký to je kalní, co labe. Bude si nějaké deště. Jo, byly deště, vždycky jsou deště, tak to labe je kalné. A my jedeme. Opening. A jsme Globus a za chvíli odlétají plagatose do Nutrition Shopu. A již se blížíme Hrádku. Opět tady mi ze parku tady vlevo do stínu. Autíčko. Protože se zabrá ve stínu. Nějak na půl, ale je tady prostě najsovní stezka. Tak a my jdeme opening. Tak prostě, voda je v topu, sluníčko svítí a dnes 33 stupňů. To bude masakr. Opening. Ano, ročinku. Začínu se všeho sladit, protože fakt to vedro je extrémní. A já teď jsem se probudil, že jsem dneska nehovor, volal Nikoušovi. On se omluvil, tedy mi, že se přehmá, takže tam nic nového není, že na pohodě. Ale fakt to vedro je najsobný. Co dělají herci? Jo, Lotrando má odpolední, vlastně má ranní a ještě odpolední. Kde je domov můj? Našel jsem nějaké pitlose, nicméně dal jsem si trénovost a 3 kola po 3 minutách, mezi tím minuta pauzou na max. A můžu říct si, že když jedeš prostě na max, tak je to cítit, ty moje lásko, víš? Dobro, takže všechno víme. Jedeme open. Nazdar, pájo! Ty zase chrápeš? Tak to nebudeš mít 7.9. Fízu, vole! Kurva, pájo! To snad se mu není možný! Co jeden chrápat na úřadě? A pobíde za to prachy! To by se ti líbilo! Tak! Vybočky! A těšte se! Na 7.9. Tak dal jsem si nějaké angličáky, to se z něj viděli na short. A pája chrápe, jo, vlastně vy ho nevidíte, takže tady nejde. Ty jdeme se kouřit, ty jo. Prosím tě, je tam už zpátky ten guláš? Vlastně moro nevíš? Zahlídla jsem ho tam. Je tam? Koukám, no. Vrátil se? No já jsem ho zahlídla teďka. Guláš je tam? No. Fakt? No guláš říká ty Klasimodový, no. No tak to je tam sedí nějakým klukem. Vrátil se jo? No. Ty jo, jsi chtěl po něm dát pátrání. A proč? Ty byl 5 dní pryč nebo je dlouho? No to je jedno, tak on mohl být někde na práci. Ty jo, tak jsi někoho nepřivez. Tak díky, já tam jdu jo, na tom jdu. Já chtěl jít nějakým klukem, je aha. Ty jo, tak já jdu jo, papa díky, díky. Ty jo. Doufám, že to Jituška nespletla s někým jiným, ale snad ne. Zase jsem teda ještě pytle. Ty jo, a kde byl? Tak to jdeme zjišťovat ti. To byla taková teorie, že Lotrando odvezl schválně pryč, aby získal baráček. Jo, takže teď uvidíme. A jestli přijel s nějakým klukem, je možné, že přijel s nějakým hercem, který nemá kde být, ale není možné sem tát prostě herce z okolních přilehlých částí republiky, aby se takzvaně ubytovávali. No, to už vlastně i vlastně udal přijel, a jenom odkud to říkal, že jde někde až pod Moravy.
Takže to nevzdělá. Zjistíme, jestli tady je. Kde byl, tak dlouho, proč, jak. A s kým? Ty můj kvítku medový, to se nikdy nedovíš. Jen já, jak už hlavní kvůli jsem psal, ty vole, vůbec nereaguje, takže chrápe v klasickém stavu. Holubku, je to pravda, že tady je Quasimodo? Aha, tak to nevíme. Nemůžeš taková další informace, za Lundgrenem je plno věcí, peřin, polštářů a hadrů, které se suší a křeček také močí. Křeček noční košil také močí. Která hračka nemočí, to jsem zahlídl, nevím, jestli to je Quasimodo. Jo, Quasimodo je back. Quasimodo je back. Je tady Quasimodo? Dneska jsem chtěl zjistit jméno. Tady dotáme to. Zjistit jméno jsem chtěl. Čekaj, já se domluvím, co to je za pána. A dát pátrání. Tak tady máme člověka, můžeme zjistit aspoň přesně jméno. Pavel, který vlastně teď přijel s tebou. Já jsem teď zjistil, co je člověka. Vůbec jsem nepochopil tu situaci, kterou jsi stropil. A já jsem teď aktuálně scháněl už tvoje příjmení, že dneska budu zjišťovat a dám jakoby předběžný pátrání, protože jsi byl no, 5 dní v hajzlu. Vím. Otrám to tam ještě. Můžeš mi říct, zaprvé, když máš telefon a co se stalo? Proč jakože jdeš byl v hajzlu? Protože jakási močka mi ho ukradla, no. Tak jsem v Praze vypovídal. Jsi byl na policii v Praze kvůli tomu? Ano. No. Tak to se stalo ve vlaku. Jo, jenom, že jsem konzervovaný, že vole, jsi 5 dní v hajzlu. Ukradl jsi mobil a fláka jsi po Praze, jo? 2 dny jsem byl v Praze, pak jsem byl v Kolíně. Tady s pánem, jo? Ano. No. A dneska jsme dorazili. To jsi byl pryč v jízdnu? To jsi byl tak, vole, víš kdy? Ten barák byl otevřený. Ve čtvrtek jsme odjížděli. Kdy jste odjížděli? Co to bylo za den? Čtvrtek. Čtvrtek, pátek, sobota, neděle, co je dneska? Pondělí. Takže tam je to, vole, už teda šel stranou, to je nějaký, vole, herec, který s ním byl. Pavel. No, nevím, vy ho znáte? Jo, byl se mnou. My jsme vystoupili právě v Kolíně a on to projel najednou, že bychom o tom nevěděli, že jo. A proč jste nešli společně zpátky domů, nebo já jsem to nepochopil? No, že já jsem tam jel našel Praze a krát Pavla. Já jsem je nenašel. Vy jste jeli spolu s Notrandem? Do Prahy? On jel s Pavlem a já jsem jel s tím druhým. No. A že jsem vystoupil v Kolíně, že jsem musel vystoupit a on to projel celý, že jo? Já jsem to projel... My jsme to neviděli, že jo? Bez jízdenky, bez jízdenky. To projel a toho druhého vyhodili. Ne. Ty vystoupili. On mi sebral telefon a že jde na hajzl. Jo, a já jsem ani nevěděl, že mi sebral telefon. On jsem vystoupil v Kolíně, že jo? Pojď si jako bral telefon důvod, jak jsi zavolá? Ne, on mi ho vytáhl z kapsy, ani jsem o tom nevěděl. Normálně čvákl. Co to máte za močky, kamarády, vole? Ale nebo někdy jsi tam objevil, to by bylo čtvrtý, vole. Co to za močky? Normálně mi ukradl telefon. Močka jedna, tak okamžitě na policajty, ať mi zablokujou telefon všechno. Komu stravenku, co? Já jsem tě neslyšel. Mladý mu lohne robí. Za stravenku? Čeká na víno. No jo. Kdybych radši měla, kdybych jela já, ale už tady jsem 100krát zpátky. No jo, ale za stranku tě nedá víno nikdo. Dá, já to umím. Jo. Já už jsem dneska kam už jsem myšlel, že budu schánět tvoje příjmení, protože jsem nevěděl. Já už jsem jako měl... A že bych to začal zjišťovat, protože to není možný, vole, že takhle dlouho, jo, to je furt tam. Jo, bude ti volat Polivková zítra. Co tady bude jako ten Pavel dělat, nebo co? Bude ti zítra volat Polivková. Proč? Ohledně práce. Tobě? Jo. A co teď to Pavel má už v úmyslu, jakože ten půjde si pryč? Ten pojede zítra se mnou. Podle toho, co řekne Monika. No tak jako, kdybys tady se flákal, ty vole, já jsem to nepochopil. Ty jsi tady jdeš do práce? Podle toho, tak bys takhle nechoď mi na to, na kameru. Běž tam stranou. Tam nebo tam? Tam dozadu. Jo. Protože tady jakože, jdete tady si ten člověk jakoby spát nebo to? Podle toho, co... Budete tři baráku? Já někam půjdu. Nebudete tři baráku? Čus? Byl pět dní pryč tady s tím člověkem, vole, s kterým teď přijel, a že ta spolu hodí, že... Ale já jsem tohoto člověka viděl jednou s mým kolegou z práce, ale neznám ho. Jo, no tak to nám to pomohl. Tak počkej, co teda? Ty počkej, abychom si to vyjasnili.
Zítra má volat, tím zavolá Monita, jsem se s ní dneska bavil. No. Takže zítra ti zavolá, kdy tam mám přijet, ohledně, že, nás, no, že mi tam domluví prácu a tedy. Dobře uče. Dobře uče. A budeš být kde? Tady je. Tam. Zřejmě tam. Že bych chtěl. A vy jste se domlouvali? Já jsem se s Monitou dneska bavil. Počkej, a ona mi zavolá. Co to je za nesmysl? Ať někomu zavolá, kdo tady je, kdo má telefon, ne? Ona by se věděla, já nevím, na koho tu má telefon. Má, ty máš telefon? Máš telefon, ne? Dobytej. A číslo není nemám, že jak? No, tak já ji můžeš zavolat. Nebo ona může zavolat Marušce. Někomu, kolik ti bude volat? Protože abych se pak dělal, který neorganizoval dopoledne. Kolik ti bude volat? Nevím. No? To je to. To znamená, že pak bych se musel speciálně, když si třeba zavolá něco ve 12, v 1, ve 2, ve 3, abys to věděl, anebo pak bych musel vydržet do večera. Tam bys musel teda přesunout a tam by tě vzali jakože s ubytovnou, jo? A i s ubytovnou by to bylo. A ona teď má dneska v práci, co má dneska? Raní. Tak já už já ji zavolám teda, jaká je situace. No když se tam pojedeš tady tím Pavlem, tak Pavel tady zůstane, ale nevím teď kde, jakože, u koho by jako mě přespal. To vás tam bude v baráku, tam budete tři, vole. Počkej, běž takhle stranou. Dál. Tam koukám, že nějaký, počkej, tady nějaký nový gauč. Jo, a to tam... No takže by třeba na tom gauči přespal. Jenomže to tam ale... nedáš dovnitř. Venku ne. My to chtěli zkusit. Zkusit, aby si to dal. Aleši, poslouchej mě, že by si to dal ten... Jirka? Jura, to se mu tam nevejde. Tam nedá Jirko, se mi nevejde ten gauč, to je na hovno, tam si zachčíš vole celý místo. Mě teda ještě napadlo. Já strach musím se na postel. Proč? Protože já mám postel, ona má postel a ta vždycky se takhle zlomí. A je to celý takhle. No je to prostě a, ne, ale to tam je špatně asi, to tam je špatně složený, protože tam na tom spali. To tam musí špatně složený. Vy nohy jsem tam dal. My jsme museli spadnout. Jo. Nejde to. Tak nějak to vypodložit. Ale tady ten gauč teď přivez Ondra, jo? Ten. Ale ten malej. Je to jo, to je rozkládací, jo. Ten jsem chtěl nějak sobě. Místo toho? Jo. No tak to, jestli se domluvíte, tak asi ale jde. Nejde tam. Velký, já neprojdu. Velký. Vezma. A tak to se musí nějak, když se nějak vypodloží, nebo něco to prostě musí jít, neříkám. Nejde. To je už je tak prohnilý, ty bude všechno, jo. No tak teda, že bychom já hodím okopu nějakým jiným gauču. Musím ale rozměry, no. To byly dvě části. Já musím se na jinou postel. Kdybyste někde jste viděl nějaký gauč, ale menší, tak jo, mě řekněte a já vezmu vlek. Já vezmu vlek. Tak počkej, mě dá na Pavlo. Ještě jednu otázku pro tebe, můžu? No. Hele, pan Bér, jestli přijede, já mám tady hrozně moc mědi. Jo. Mědi? To má tvůj táta, myslím. Dal jsem to. Tak to budeš mi naučit a peníze z toho budeš mít. Ale hodně i všeho, takže to bude... Já to řeknu takhle. No. Já jsem to dovezl ze dřevem. No. Dal jsem to sem, až se rozdělíme. Máme to ženo u sebe. Tak jestli ho baví to vodně, co hodně to naučit. Moc se musí hodně naučit a právě dneska než jde, nemůže dát do ruky. To, jak jsi viděl, tu práčku, práčku, a ještě tam mám. Jo, a ještě bubenek tam ještě. Co kuláš? To bych mohl vyřešit já, že ho naučit, vole. Co kuláš? To já vyřeším, co kuláš? Jestli chceš, nemusíš to řešit se sebe, šéf. Mi to udělá, ze toho kuká, co mi to sem vozí. Tak kde jak myslíš? Já jsem se můžu postavit stan, já tam půjdu spát. Což říkáš? Ne, dostanu prý. Já mám stan, ale kam se můžu postavit. A důvod nějak, jako bychom pochopili to čistě slovensky? Vím, já nejsem Ukrajin, to bylo, tak jako já jsem spát. Nech se bej se mnou. Jo, že on si, jo. No, takže... Pozdravuj tě Martin, prý nebyla tak špatná v posteli. Tím mě říkal. Martin říkal, že jsi nebyla tak špatná. A ty mu něco vyčítáš? Co chceš? Martin říkal, že jste byl špatná. Facku? A ty mu něco vyčítáš? Chceš facku? Nechybej, vysel se na ní. Až potom z interně. Chceš facku? Co tady nejvíc zkoušíš? Martin říkal, že jste byla špatná. Ty jsi byla výborná v posteli. No, to říkal, nebyla špatná. Normálně, víš co si... Tak co tady nejvíc zkoušíš? Ale jo. Minimálně. Chceš facku teď nebo až poběžíš? Ne, teď nedávej. Ať to nemusím stříhat. Hele, stan si klidně postav třeba tam někde do prdele. Třeba za Marušku někam do prdele, ne? Jestli chceš. Ne, dáme, do pičí. No ne, to tam, jestli tady... Takhle, počkej Jirko, ale poslouchej, já jsem to říkal Marušce. Pokud ti chceš normálně odsaď vyhodit, já to respektuju a vyhodíme i odsaď z Big Bayeru, jestli chceš.
ale ten stan si postavíš někde z mýho pozemek, já už mě to nezajímá, já to nehlídám a musíš to tam sama hlídat. To jo! Teďko záleží, jestli Jirka řekne, že ti tady nechce, že on je tady s tebou a je to silný článek, ty jsi močka, to ti říkám na rovinu. Tak já ho poslechnu a tebe vyhodíme. Chceš ji vyhodit, Jirko? Jsi taky vyhoď. Já tě podpořím. Protože jsem říkal, ty vole, kdyby byl Jirka sám, dneska se tam jakoby napil, ale jinak se snaží. Jirka se snaží. To jsem řekl já. No. Já ji tady nechám a odejdu. Ne, s tím já nesouhlasím, nikdy tady nechci kam bez tebe. My tady chceme. My tebe, poslouchej vole, ty tady otravná močka, nikdy tady nechce. A co já tady budu dělat? Jestli někdo odejde, tak odejde ona, ne ty. My ho tady chceme. Ty vole, tady děláš dřevo všechno, ty vole, ty jsi tady z 90% vole furt střízlivej, snaží se, chodíš do práce všechno, a kdo tady je močka otravná? Vole, ona. To močka mu pomohla, kdo mu tady pomohl, to všech lidí. Celkově jsi tady otravná močka, ty vole. Jednou. Kdyby jsme udělali hlasování, uděláme hlasování. Kdo chce, aby tady zůstala Jirka? My. Tak, a kdo chce, aby tady zůstala Klárka? Ahoj ty nohy, vole. Klárka, žádný ruce nevidíme, Klárko. Já jsem to říkal, jestli máš problémy, tak se seber, vem si stane, běž do prdele. Jestli Jirka s tím souhlasí, tak běž do prdele. To se domluvíte sami, ale když jdu odejít, tak odejdeš ty. Jirka ne. Samozřejmě, pokud budeš ti odejít, tak odejdeš, jo? Ale já tady Jirku chci. Silnej článek, ty vole. Dřevo teď chodí do práce, snaží se, za Jirkou všechno. Kdo tady je, vole, furt ožrala non-stop? A otravuješ tady všechny. Má ještě jedno... Martin, pozdraví, že jsi nebyla tak špatná. Co to řekneš? On žádnou Ukrajinku neměl, ty. A ty to podělej, vole. Mám pět Ukrajinek. Já říkám, Jirko, jestli to tak, až bude jde ona, co tady zůstane. Najdej na Mati. Nech toho. Já nevím, to chceš dostat infarkt. Takhle, ještě ti to jenom řeknu. Jestli chceš postavit stan, OK, ale z pozemku. Víš z pozemku. Víš si ho postavit celé do labe. To je pozemek tvůj. No tam dopředu. Když se třeba tam někam halunkuje, jsou jak ty feťáci. Ale ne u cesty, protože tady chodí kontroly, řeknou, co to je za stan. Tam jak jsem byl zatrč. To ne, to je dál, a jde dál. Tam ještě na halunku, jak byly zádu ty močálové. Nebo takhle, běž kam chceš, ale tady u pozemku se mi ne to. Pak tady bude chodit sekuritě a řekne, co tam je za stan do hajzlu. A nebo se schovej. Záleží na Jirko. Ne, on se mi nebude chovat, to je prostě to. Ale Jirka tady chci, Jirka nebude odcházet. Já taky. Ty nepůjdeš nikam. Jo, Jirka je v pohodě. My tady chceme všichni. Z 90% vole, je většinou střízlivej. Maká, snaží se, za sebou chodí, vole. Za mě takhle. Jirka, že jo? Jirka, ale... všichni Jirka. Jo, vrátil se. No ty jsi z toho všim blik. Ne, on tady na mě vytahuje koule. Jo, ježi. A to je Pavel. Tak jsme se bavili. A oni přijeli spolu a zítra pojď do práce. Vlastně můj do. Kdež bylo teďka? No to já zavolám. Kdež bylo teďka? Praze a v Kolíně. Praze a v Kolíně jsem zůstal viset. A kde jsi tam chrápal? Asi teda všude možně. Všude možně, kde se dalo. Kde se dalo. Tak to je nás... Gulášem. A co zvážil? Co jsi znal? Co jste dělali? Somrovali? Co se našlo? Somrovali jste? Co mluvili jste, nebo co? Trošku. A tohle toho znám. A to ti nekecám. Ale neznáš jakoby blíž jenom ze zubinu. Ne. Já jsem ho viděl. Viděl jsem ho. A můj spolupracovník. Ty víš tedy, asi. Nevíš. Marian. Takže pracoval jako? Marian. Bílý. Slovák. Takže pracoval jakoby? Ten kluk pracoval? Ne, počkej. Bílý. Já jsem mluvil lešení. Jo, no, Marian. No. Ty ho znáš, jo? No. Tam pracoval? No, nepracoval. Prostě venku. A co on ti řekl? A co on ti řekl? Jsem přišel o práci, bohužel. Ne, ale poslouchej. A co on ti řekl? Chodil jsem na brigádu. Za půl hodiny buď tady u Labe. No. A přijď, já ti ubytuju. Jo. Ty jsem to vystral, jo? Jo. No, ne, to už bylo v minulosti. Já jsem měl takovou smůlu, že asi dny. Mě kamarád ukradl, nebo no, sebral ne, dvakrát telefon. Ne, než odjeli, tak 14 dní. Já jsem jezdil stavět s panem ty stage. Jo. No jenomže my jsme třeba vyjížděli brzo ráno. Ale na ulici, když se podíváš. A on bydlel. Já jsem bydlel. On normálně bydlel. Akorát tu bude si to posral, kvůli chlastu a kvůli kurvám.
Kurvičky, dobrý. No. Tak hele, počkej, já teda zavolám to, já zavolám Monče, jo? Teď počkej. Tak, Monče to nebere, nicméně já bych teda udělal, to znamená, já bych dal telefonní číslo, kdyby to tak dám, určitě. Marušku má, dám ještě na Lotranda telefonní číslo, to znamená, že ona, když to zjistí, tak ti zavolá, ty tady, jo, jak byl z té práci odpoledne? Jo. Co tam děláš ty práci? Kladám kamiony. DPDčko. Fakt tam byl? To je jenom vyloží a jde domů. A kolik to máš za tu hodinu nebo? 150. Máš 2 hodiny jako denně a pak 2 hodiny? Máš 4 stovky? Ne, pak hodiny do 6 do 7 někdy. Podle zásilek. Fakt tam byl? Fakt tam byl nebo rost? Jo, byl tam dneska. Fakt tam byl. Ty říkáš, že si tě opůl 6 potkal ještě. Ale je potřeba víc lidí? Zatím ne. Jako je, no a mě nekoukej. Ty máš tu lešení. No co, Ondra nemohli, kdo by tam mohl jít. No. Už jsem se ptal. Ale tak, a furt chodím na lešení. To znamená, já dám polivkový Monče. Jo, na Ondru jsem se ptal právě a řekli, že zatím nepotřebuju. Jirko, já tě lituju, vole, já bych s ní nebyl, vole, ani kvůli cizí. Ale vidíš to, mrzák a chodím na lešení. Jo. Co jsi říkala? Že jsi stali ten stan? Jestli Jirka tě vyhodí, tak OK, já ho podpořím. A stan si postav mimo pozemek, někam do prdele. A ty nejsi u cesty. No, že to můžeme postavit. Co? Cože? Že to můžeme postavit. Nezajímá mě to, jestli to umíš nebo ne. Prostě běž do prdele, je to vyřešený. Buď to být se stanem, nebo být bez stanu. Jestli máš stan, jestli chceš jít pryč od Jirky, jestli tě ukřivdil nějak, tobě Klárinko, jestli ukřivdil Jirka, no tak se sebera vodit. To bylo jako my všem. A jestli chceš vodit. Ne, ty jsi začala, stavíš do prdele. A jestli chceš vodit. To bys dojít znovu. Normálně bys klidu, do prdele. Já to řeknu tady. Když ať jde do prdele. Jirku, tady chcem? Jirku, tady chceme? Ne, já odejdu. Taky? Ne, odejdu já. Ale počkej, poslouchej Jirko, jestli ty odejdeš, tak automaticky vyhazuju Klárku. Já tady nechci. Chcete tady Klárku někdo? Ne. Jestli odejde Jirka, Jirko, jestli odejdeš, posa, jestli odejdeš Jirko, tak já ji vyhazuju taky. Nebude tady. Tady nebude, nechcem, vole. Jo, jestli odejdeš, odchází ona, takže tím pádem odejdete dvoma. Ale jestli odejde ona, tak tady zůstává, že si chceš. To záleží na tobě. Záleží na tobě, Jirko. A se chová do piči. Máš tady vás mámu a já myslím, že jste takový tak v pohodě tam chodíte spolu k sobě, k Marušce, když jsem viděl, že vaří všechno. Ona to je močka, ber to rozumně. Neříkám to nic, to je špatného, je to prostě močka. Doufám, že dostane do ruky tu. Já tobě věřím, že ty bys tu dceru mohl získat, ale ona ne, ty vole. Maruško, viď? Nedostane nic. Hovorský hovado. Čau hovado, ne, to bylo ucho. CC. Tak počkej. Ne, Jirko. Ježíš, Lundra. Ne, počkej. To je. To znamená, že? Dostanu tady já. Jo. Kdyby jsi náhodou odešel, tak by byl volný baráček a mohli bychom ho prohodit, že by to měl pan Lundgren. Možná bude volný baráček. Možná bude volný baráček. Kdyby byl volný baráček, jo? Můžu se tykat, ahoj, ahoj, jo? Jak se máš? Jo, dobrý, dobrý. Tak jsou lidi, kteří to mají rádi. Nebo jste se vlastně sněj, vole. Já už se nepustám. Ale tvoje Monča? Ta byla furt v hlavě. Tak ale, jsem rád, že jste tady. Toto je Pavel, on tady chce být takový schovaný, ale zaprvé, jestli by tady mohl přespat do zítra, máme tady takovou verzi, že zítra Quasimodo jede do Přelouče a bude tam mít práci ubytování Boba. Teď Polívková Monča, to má mají to domluvený? Je na kameru. No. Ale práci jsem nebyl kvůli ty krávě. A půjde do prdele jako prás. Jako prostě. Půjde do hajzlu. A ten má stopky. Ty jo. Ale poslouchejte. Klárinka chce jít do hajzlu, že si postaví stan. Já to beru, ale já tady chci Jirku. Já tady chci Jirku. Jirku tady chci. Kvůli ní jsem nešel do práce. No. Ta osna byl to je Jirku tady chceme. To nic nedělá, Jirka dobrý. Vozí dřevo, snaží se ne. Ale všichni jste si odhlasovali, že kdyby někdo měl odejít, tak ať odejde ona, Klára. Já jsme se hádali tady s Tomášem, já jsem se... Ale ti vyhrožuje, že půjde pod stanem, co? Ať jde do hajzlu, jestli chce. Neběhej mě teď tady, tak asi běž. Tak, nicméně, že by vlastně tady ten chlapák tady byl do zítra, tam je na tom gauči, tak přespí u Ondry. To asi, asi nebude vadit Ondrovi, ne? To asi nebude vadit Ondrovi, ne? Už vypadá normálně, ten kluk. Tak vidíš, řekla bys, že je na ulici. A on byl s Quasimodem celou dobu, já jsem po nich chtěl pojít vyhlásit pátrání. Já jsem chtěl vyhlásit pátrání! Co? A ještě podívej, co mu je? Pohlásený, vole. Co? Ukaž, co máš na tam má. Ty jsi z pěšky z Prahy? Ukaž, ty tam má. Odkaž jsi z pěšky?
Odkud jsi z Písky? Z Českého Brodu. A kam? Dupa sem. Ne, skoro do Kolína. S krátkou přes půle. Já jsem z toho konzervován. Dobro, ale tak to dám přes Pitera, kde je Pája? Jo, byš se byl ten gauč, jo? Pavle, tady můžeš přespat v klidu, jo, a jako teď mě připadáš i normální, jo. Kdybys pak měl nějaký do budoucna, jakože neměl zbydlení, něco, můžeme se domluvit, ale pak by já jsem právě... Pak bys musel být na kameru. Jednou přes kamaráda právě, tak jsem se vás ptal, no, jestli by nebylo možný tady být, jenomže by jsi měl úplně narváno. Aha, takhle, kdyby to jakoby nenapadlo, tak vypadáš mě, připadá mě normální, ale byla by podmínka, že jsem se být na kameru, protože natáčím všechny, tak si to jo, promysli. Ale věděl, že aby Ondra Fára. Ale on to dovolí. Jo, když byl prostě Ondra, tady může přespát. Ano, Ondra jako je, jo. Kdyby trušilo, tak nám mu půjčím spát. Ne, tady pak ještě ta matrace nikde? Tady to ještě matrace? Náhodou. To se půjčovala přece v Liborovi. Ale v prdeli už, jo? Prostě byla... Já myslím, že to Ondrovi nebude vadit. Tak počkej, aby se... Jo, tady jsou ještě pytle. Hele, měl jsem tam nějaký pytle, tak ještě tam aspoň vezmu pytle, co jsem vzal, velký. Jo, děkuji. No, to je, já nevím, kdo to tady prostě je to, ale to, ať se to neplýtvá zbytečně. Kam to mám dát? Ať se neplýtvá. Komu to mám dát normálnímu? Na stole to mám nechat? Ať se to neplýtvá, jo? Muchávě ty zase a ty petky, co? Dobroš, takže my všechno víme, to znamená, že když tak ti bude volat polivka a munča. Jo, Liborosovi, ty máš taky telefon? Nebo Liborosovi zavolá, tobě zavolá, Žižák má telefon, ty máš taky telefon. Jo, ale že zítra by měl... Zavolala dopoledne, tak... Zítra by měl přijel Iggy? Nebo co? Ne, on podpěl polivku Monču, že tam je volno, jak ona dělá, a to je jakože bydlení. Do Kikruta? No, tak tam asi schání, že jo. A ty nemáš telefon? Že ti ho ukrad, nějaký rom. No. Jo, co jsi to říkal? Tak, to jo, tak co ti jakože s tebou dělat, no? Ještě jsi tam posledně jakože dotaz, koho to nepadlo tam jako jedno ty Prahy s dívčovými? No, je to jasný. Každopádně, Lotrando, byla to píčovina, vy jste tam vůbec někam jezdili. Tady mi to rozumě, byla to píčovina. Jinak teda Lotrando, to možná víš, vlastně teďkon má u šéfa 100 000 a bude se to teďkon brát. Má u něj 100 000 u šéfa. Tak to je dobrý. To je jak Vendy? Ne, 10 000. Výhledově. Vendy už je vyhozená z krytu. Já vím. Víš o tom? To jsme ještě byli, jo? To my jsme ho potkali, když jsme ho viděli. No to je vyhozená. A to už se střucala s někým jiným. Jo. Tak, kdo neměl Vendy? Ty jsi neměl Vendy. Jeden Vendy, druhý Vendy, asi Bruce Willis, teď už zase má někdo někoho jiného. A už podle mě nemá telefon, protože se mi taky dva IP. Ale tohle to záleží na Jirkovi, když Jirka ji tady nebude chtít, nebo ona, takhle, když bude chtít. Ne, teď se bavím jo. S mámou. Jo. A jí dá tohle ťát, protože jsem koupil. Když odejde, já bych chtěl, abys tady zůstal Jirko, ale když se s ní odejde, to je píčovina. Já jsem pro Jirku. No. Ona už lepší nebude, Jirko. Z čeho jsi to kužela? Viděli jste, kdy jste viděli střízlivou? Kolikrát v životě? Já dneska ráno, když jsem stával do práce. Já už jsem tady byl dopoledne, už byla vořela v totálu, kámo. Když jsem tady byl, že jsem byla v totálu. Kdyby se provovala, nebo ty gára. Už tady byla v totálu. On chce jít do práce, ale kvůli ní nemůže jít, protože jí musí umět. Já to říkám, že sabotuje to vole ona. Kdyby byla normální, tak oni o to dítě nepřišli. To díky ní ty močce. Jirka se snaží, vole. Protože já jsem pro Jirku. Jirka jí chodil do práce, vole, i předtím, když byla vlochu, chodil do práce, já to vím. Chodil, jsem za tebou byl, víš, že jsem za tebou byl. Vole, to je v prděli, vole, kdyby to nebyla taková močka, tak se tady to nestane. Tak se tady bydleli. Ten no. Byl za mnou, až na ubytovně. Já vím, že pracoval a snažil se, vole, a byl v klidu. A co máme s tím? No ne, to jenom, že prostě narazil na špatnou ženskou. Takže jsem mu říkal. No. Tady si vydělám 35. Fakt, ale to je pravda všechno. A mám klid. Ale to na tobě. Když ona odejde, ty odejdeš s ní, bude mi to mrzet. Když odejde, bude mi to mrzet. Dobrý. Můžu mrzet. Poprosit. No. Kdy přijedeš? Kdy to? Nech to. Ale ti dám to... Takže hledám tam rukama, ty jo. Troje. Jo, radím. Takže ho nabiju. Na hlavu. Že chceš troje? Já mám strajk, ale potřebuji... A ty teda budeš pít, tak dáme. Já tady mám člověče v autě, myslím si, že dobytek. Chceš ho půjčit?
Tak jestli mi ho pičíš. Jo, tak ho přinesu. Tak počkej, jak mám stopping, jo? Já si. Jak dávaj, stop. Tak vyjde já do teda prostřed, každopádně. A Pavel vypadá v pohodě. Věkově si myslím, že bude tak, já nevím, 25, 27. Střední postavy, čistě oblečený, takový trošku jako vlasy, takovou dartku. Jako absolutně nepřipadá jako herec a teď, jak jsem se s ním i bavil, jsem pak stopnul, tak ani neuzdělali, takže v klidu. Uvidíme, pokud by se třeba jako nevrtnul, je možné, že tady bude mít dalšího herce. Takže páně, tyto story jsou zvláštní. Už jsem opravdu přemýšlel, že bych hodil vlastně jako, že dělal se pátrání po něm. My jsme Klárinka, to je hnůj. To je vždycky hnůj lidé. A opravdu Jirka, vole, autobusák, až vždycky jsme víme, nevíme autobusák, tak ale chodí, jakože se nešli do práce, že ho vaří, za cirkou chodí, střízlivé a tak dále, a tak dále. Ta močka, vole, jenom chlastá, jenom a jenom chlastá. Samozřejmě rozstavě nohy každému, kdo si řekne za fajnou cigarety a vodkos, jo. Takže pokud se odejí, tak ať jde do prdele, ne tady, ať se tady nikde nemrcastí u cesty, jo. Ať jde úplně do hajzlu. Ale já si lidé myslím, že prostě Jirka jí buď to nepustí, autobusák, anebo prostě stejně by šel s ní, takže to nic neřeší, že se budou někde pod stranou spolu nebo tady. Jediné to, že by tady prostě přestal všechny otravovat a vysírat. Takže opravdu to je opravdu otravná močka. Takže dám stopinka, dáme si frek a ještě se dáme, k tomu budeme připojovat ti dost. Pro koho jedou? Pěkný gauč, víš, Čenčátko, pěkný. Já si myslím, že Ondra si nebude mít problém, že ho tam přechrápne, víš. Ondra je v klidu. Tak počkej, tady máš strojek? Jo, to ti dobiju. Ale je to bez nástavce, pojedeš do hola. No to je jo? Ne. To je bez nástavce, že musíš úplně do hola. Chceš jít do hola? Ten nástavec tam nejde můj. To asi mě tam můj ztratil, no. A nebo počkáš do zítra, ti ho dobiju. Počkáš, jo? Počkám. Jo, jo. Nechci být do hola úplně. A já potřebuji posůvek. Jo, jo. Jak? Posůvek. Jo, tak já ti to. Voják. Yes. Dobro, takže já teda jdu. Všechno víme, záleží to na Jirkovi, ale Jirku tady prostě chci. Jestli on ať jde pryč, ale Jirku tady chci. Všichni tady chceme Jirku. Děti, jo. Dobro, takhle běž takhle stranou. Klidně tady buď, jo. Já ti dám vědět, nebo ještě dneska, počkej, ona zítra bude vědět, zítra bude vědět, jo. Zítra. A když teda dopadne, tak půjdete do práce na ubytovnu. Jo, a když taky řekni, že já a jeden. Jo, aby se zeptal na dva. Rovnou na dva. Když jsem tam, máš čistý rejstřík? Máš čistý rejstřík? No, měl jsem tam jednou, že jsem našel telefon a oni mě to dali jako krádež. A byl trestaný? No, trestaný ne. Přestupek? Jenomže jsem skončil dvakrát na zách. To nic. A já myslím, že jsi se někoho nezabil. Ne, tak tomu nevěřím. Dobrý. Tak jo, já jdu, jo? Ale já ho znám. Podle vinění. Ale on vypadá v pohodě. Ani si myslím, že nebude jako žádný agresivní zlej, to je takový. Takový mě připadá něco hodné. Ale přijde mě. Kdybych to měl podstoupit sám celý kurňa, tak jsem tady přišel s prasklou cévkou. Já to řeknu na rovinu. No. Je to takový tele jako tamhle to. No, vypadá taky takový, že okamžitě přechčije, viď? Dobrý, tak jo, jebingo, jsem rád, že jsi zpátky, jo, dám vidět. Tak zatím, jo, Pavle, jebingo, čus, jemo, čálové. Jo, to máš pravdu. Tak je bingos, čau. Tak uvidíme lidé, jestli bude mít další věc, ne, ale prostě fakt vypadá takovej vinej. Že by jakože... Ale víš, jak zdání taky klame, nemůže být úplně dement, ale jakože to poznáš. Takhle, když by tam teď přišel, vidíš Lopiho a vidíš jeho, jo. Vidíš Formesa a vidíš jeho, jo, prostě. Dobroš, takže bylo se to všechno. Doufám, že jsem dneska nebudu večer muset jet a ty budete zda tedy mi Klárka udělám dětem pápa a kdy a zda tedy mi Quasimodo a Pavel půjdu do práce. Ty močko, pím. Na závěr, zlomená ruka, to je nejvíc, nebo ne úplně, ale dobrý. Víš o tom, že máš zbouraný stan? Jo. Jak se to stalo? Protože že nějaký zbouraný, to ti zboural někdo nebo? Jo, někdo měl. Zboural? Jo. Ty vole, to je v prděli, ale. Co teď s tím? Ty máš nějakou ruku, něco to? Nějaký úraz? Jo. Jsi v pohodě? Jo, v pohodě. Jo? Jo, takže jsem ti zboural, takže co teď s tím? Budeš tady? Nemáš nerosa? Ne.
Jinde budeš. Jsem jinde. Co máš? Vodzeninu na tom. No má. Ruku, hajzbu. No. Aha, to je jedno. A co jsi dělal? Nejde spát se. Jenom klasický spát. Dobrý. Dobrý, tak já jdu teda Bruce Loss a ten se tam mi teda mrzí, ten odboural. Píče, zachcená. No a já jdu zase zpátky. Mám ruku. Ruku, hajzlu. Jo, přesně. No. A byl jsi s tím u doktora nebo něco? Ano, byl. A co? Ty to nemáš ani... Zlomenou, no. Máš si zlomenou? Jo. A kde? Kde přesně? V zápěstí? Jo. Tady. Vidíš? Nemůžeš s tím hejbat, jo? A tu druhou máš? Ta je dobrá. Jo, ta jo, půjde. No počkej, ty jsi byl u doktora, my tě s tím pustili, ty to máš zlomený. Jo. No když tě pustí, tak to asi máš v pohodě, ne? Tě nepustili, nebo dali by tě aspoň nějakou dlahu, nebo sádru? Jo, to mám ještě. Co, sádru? Ne, to je mám. Právu. Dobrý, tak zdar.